Vážení přátelé, v tomto videu bych vám rád ukázal, jakým způsobem můžeme zpracovat a jednoduše vizualizovat data DMR 4G, 5G, případně DMP 1G. Já jsem si připravil ukázkové datové sady, které poskytuje ČUZK. Mám je, pardon... Mám tady v adresáři výškopis. Tak. Zatím to teda v katalogu není nic vidět. Je to proto, že ta dodaná data jsou jednak v textovém souboru, ale mají koncovku XYZ, což není jakoby formát, se kterým umí ArcGIS standardně pracovat. Když se na ty data podíváme, začneme teda s výškopisem 4G, který již to má pravidelnou strukturu nebo pravidelný interval bodů po 5 metrech. Tak když se koukneme, jak ty data vypadají, tak máme souřadnice X, Y a Z. Abychom ta data mohli řádně načíst, použijeme proto funkci, která je v ArcGIS implementovaná, tak je potřeba sem dopsat x, y, z hlavičku pro každý ten sloupeček. Jelikož kdyby to tam nebylo, tak on si načte ten první řádek jako hlavičku a tím pádem přijdeme o ten první bod. Takže já si to změním takhle. Linsko mám tady 0,4. Je to vlastně klad SMO5. A ještě změním koncovku na TXT. Tak teď je z toho klasický texták s hlavičkou XYZ. A já už nyní mohu založit novou mapu a ta data mohu velmi jednoduše přidat přes add data xy point data. Tady se mi spustí funkce xy table to point. A já si sem dám vstupní vrstvu. Dáme refresh, aby se nám to obnovilo. Vidíte, že se nám už objevil ten texták upravený. Output feature class, tak já si tady v adresáři výškopis udělám adresář 4G a do něj si napíšu Hlinsko 04 4G a uděláme z toho shapefile, nebudu to dávat do databáze, a když si to zkušu dávat do databáze, tak mi ty data dělají neplechu. XY necháme tak, jak je, to se načetlo dobře, a načteme souřadnicový systém, který zde aktuálně asi nemáme definovaný. Tak koukneme se pravé tlačítko vlastnosti a máme, ano, máme, tak máme SJTSK třeba, to potřebujeme, tak řekneme, že chceme souřadnicový systém převzat z aktuální mapy, což je SJTSK třeba. Klikneme run a ta funkce začíná pracovat. Jelikož se jedná o víc jak v tuto chvíli 200 000 bodů, tak ta funkce nějakou chvíli poběží a ve výsledku tedy dostaneme mračno bodů. Tak mračno bodů se nám vykreslilo. Když se zkusíme od něj přiblížit, tak tady máme tu pravidelnou síť bodů, ty body by měly být po 5 metrech, což odpovídá. Tak teď mám teda datovou vrstvu a abychom to chtěli nějakým způsobem převést na raster, tak já používám funkci pointu raster, který mě vstupuje do
toho procesu žádnou interpolací. Value field dáme z. A řekneme teda, že to bude zase Linsko 044G. Cell size most frequent priority a cell size dáme 5, protože máme velikost buňky 5, protože jsou ty body od sebe 5 metrů. Tak. Spustíme proces. Tak a dostáváme teda výškový rastr. Který je umístěný, hned se na to můžeme podívat. Zhruba někde tady. Jsou to ukázková data, která poskytuje ČUZK. Jsou tam zahrnuté všechny typy toho výškopisu. Tak a jakoby ta nejjednodušší funkce, jak se můžeme podívat, jak ta data vypadají, tak je funkce stínovaného reliefu, takzvaný hillshade. Linsko 044G, já nevím. Tam zase limit 13 znaků, že jo? Což tady splňujeme. Můžeme si nastavit azimut, z jakého úhlu a pod jakým, teda z jakého azimutu nám to slunce svítí a pod jakou elevací. Tak dáme teda spočítat. Máme teda tady stínovaný rastr našeho výškopisu čtvrté generace. Takhle, když bychom měli pracovat pouze s jednou tou vrstvou, tak je to jakoby v pořádku, ale představme si, že by máme území, kde těch míst je jakoby velké množství, nebo těch mapových listů je velké množství, a kdybychom tohle měli dělat ručně s každou tou vrstvou, tak je to velmi, jak to říct, časově náročný a až jako otravný. Tak já vám ukážu, jak se tenhle proces dá automatizovat přes nástroje Model Builderu. Já se teda tady kouknu v katalogu. Mám tady Toolboxes, ale do mojí databáze. Tady je výuka, tady mám databáze výškopis. Mám tady výškopis můj Toolbox. Tak na ně dám pravé tlačítko. Vytvořím si nový, buď to, kdybych chtěl dělat skupinu modelů, tak udělám celý nový toolset, takový adresář pro modely, nebo si můžu vytvořit jenom svůj geoprocessingový model, kde budu řetit si ty jednotlivé funkce. Takže já si vytvořím nový model a v praxi to vypadá tak, že já si tady vždycky najdu nějakou funkci, tu tam přetáhnu a tady mám teda ty tools. A jako první jsem používal XY table to point. Ta funkce tady už je přidá jakoby v historii, ale já kdybych se napsal XY table to point, tak se mi tady ta funkce objeví, já ji si takhle natáhnu. Tak, a mám tady XY table to point. Tak, ale jak zařídit, abych procházel ty jednotlivé soubory s tím 4 nebo 5G výškopisem. Tak, já si tady udělám teda nový adresář, který nazvu 4G row jako surový soubory a všechny ty 4G, tady ten už je upravený, ty všechny 4G si tam překopíruju. U všech musím teda ručně, to se nedá, nebo aspoň nevím, jakým způsobem to automatizovat. Musím u všech vložit tu hlavičku. A já používám teda Total Commander, kde já můžu udělat plus. Pardon, vyberu si, udělám 6, jako přejmenovat.
a všechnu koncovku přejmenuju na txt a mně se to překopírovalo, ale mám tu koncovku změněnou na txt. Která přesunula, pardon, takže já si to přesunu zpátky a mám všechny soubory s koncovkou txt, což potřebuju pro to, aby je ArcGIS rozpoznal. Tak, teďka tady je něco, čemu se říká iterátory. To jsou vlastně funkce, které procházejí data. Tak já tady dám iterate files. A vidíte, že to je funkce, která prochází soubory. Vždycky, a iterace znamená, že to udělá jeden krok, takže vezme první soubor, druhý, třetí a tak dále. Tak. A já když na to dvakrát kliknu, tak si můžu nastavit, jaký adresář, že mi to má procházet. Tak já řeknu, že mi má procházet 4G RAW. Vidíte, když já teď to tady potvrdím, kdybych zaškrtnul rekurziv, tak znamená, že se bude procházet i adresář, že se bude zanařovat i do adresářů, což já v tuhle chvíli nechci. Wildcard znamená, že kdybych tam měl různá data, tak tam stačí dát nějaký string, nějaké jakoby sekvenci znaků a on třeba bude brát jenom hlin, tak bude brát jenom hlinsko a ostatní mapové listy pomine. A file type, tam si můžeme dávat, co to je za typ, což v tuhle chvíli není aktivní. Vidíte, když se to nastaví, ty parametry, tak se ta funkce vybarví. A já když pustím iterátor, tak on projede a vidíte, že projde ty čtyři soubory, které jsou tam k dispozici. Jo? A tady je ten vždycky file, je ten soubor, který iteruje aktuálně, to znamená, to je ten texták a name, tam se ukládá název toho textáku. Takže já když teďka tohleto propojím, teďka kde je ten nástroj na propojování, tak řekneme, že tohle je input table, tak vidíte, že už se nám to tady automatizovalo a nastavíme si output a koordinace systém. Vlastně to, co se nastavuje v té funkci, tak já si nastavuji tady v tu okýnku. Takže output budeme mít seřadičový systém SJTSK, x, y sloupce jsou jasný. A output si řekneme, že to bude, uděláme si tady nový adresář, ať se nám to tady 4G model, to nazveme, tak, 4G model, a aby se nefurt nepřepisoval dokola. Jo, protože kdybych se napsal na tvrdo jméno, tak prostě on to proběhne tady třeba čtyřikrát ten proces, ale vždycky se to jméno přepíše tím, které bych zde na tvrdo zadal. A já když sem dám do procent %name, což je parametr, který se sem bude načítat, jo, takže on když si udělá první iteraci, tak se načte helin 044G, A ten název toho textáku se uloží do proměnný name. A takže ta proměnná name se mi tady promítne do názvu toho výsledního souboru. A to asi bude klidně i stačit, protože jsou ty názvy variabilní. Takže dám save, dám OK. Tak a mám z toho name. Mám z toho shapefile s těmi body. Tak následně následně bych chtěl, abych se mi ještě z toho souboru shapefileu z těch bodů udělal raster. Takže použiju funkci, která se jmenuje pointToRaster. Přetáhnu si sem. Ono stačí teda, když teďka chci, aby tady ty body byly vstupní body pro pointToRaster, tak kliknu sem a jenom táhnu myší a tu šipka se mi se naplní a já řeknu, že to je input features. Ale ta funkce se neprobarvila, protože tam chybí dodefinovat další parametry. A já nevím, co se mu tady na to nelíbí. Canadritry feature class extent. To uvidíme, proč se mu to nelíbí. Nejhorším bychom to udělali ve dvou krocích, když se mu to nebude líbit. Value field bude
z. Output raster nastavíme tady uděláme ještě tento nový adresář, který nazveme 4G grid. Zase tam napíšeme name. Priority field a cell size nastavíme na 5. Tohle to je divný. Tohle to je divný. Nevadí. Každopádně to můžeme udělat na dvakrát, ale je divný, že nám to nefunguje dohromady. Když to necháme zvalidovat, tak tady už se mu něco nelíbí. Input table je file. Return files. Problém bude v tom, že my nemůžeme dát iterate files, protože my máme tabulky, tak tam dáme iterate tables. To už by mohlo zafungovat. Takže to je workspace, tady má se na, tady máme tu tabulku. XY table to je input table, to už funguje. Tohle už funguje. Taky output feature class name. Ještě si tam můžeme dát třeba dovětek body zap. Ale je divný, že nám to nechce brát ten pointu raster. Nevadí. Tak to uděláme klidně na dvakrát. Takhle jak to máme, tak ten model teďka můžeme pustit. Že si ho zvalidujeme, je validní, klikneme run. A teďka ten model vlastně jede. A my můžeme opustit počítač a on nám teďka přepočítá všechny ty textáky do bodového souboru. Tam je možná problém, že ta funkce potřebuje znát extent a tím, že ještě to není spočítaný, tak ten extent prostě tam takhle nefunguje. Tak. A nyní teda počkáme, až ten model proběhne. Tak model mi píše, že práce byla dokončená. Já se teda můžu podívat na výsledek. Mám tady teda 4G RO, to je náš vstup, 4G z modelu a vidíte, že tady mám teda ty shapefily, tak jak jsme je tam vydefinovali. Já si tady ten model uložím. Nazvu ho table to point. Tady si udělám nový model, abych z těch bodů udělal stínovaný terén. To znamená, já teda teďka udělám iterátory a teďka už já si vždycky pletu, jestli datasety nebo feature classy. Zkusíme iterate feature classes. Workspace teda bude 4G model. Feature type je to, jsou to body, tak to tady můžeme nastavit. To poznal dobře. A teďka použijeme point to raster. A je to input feature. Už je to podbarvený. Value field bude teda Z, že jo? Protože interpolujeme nadmořské výšky. Output raster bude 4G grid. Zase to necháme to name. A cell size necháme 5. OK.
Tak, a dáme teďka run. Aha. A máme název delší než 13 znaků. Dobře, tak to jsem tady nastavil si hlinskou 4G body, tak to uděláme jinak. Tak mu dáme, že to bude ne grid, ale že to bude TIFF. Ten může mít kolik chceme znaků a to už by mělo teďka proběhnout dobře. Tak teďka už převádí body na TIFF. Vidíte, šup, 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 nemusím nic klikat ručně, tak asi tu funkci hezky nastavím. A všechno proběhne automaticky. Tak, teďka mám hotovo. Já se teda na ta data mohu podívat, jak mi to dopadlo. Tohle teda ty moje pokusy já dám pryč. A výšku pes. Tady bych měl někde, tady já už to vidím, sleptej sem, výškopis, 5G model, tady jsou ty body a tady je ten grid. Jo, takže tady mám takhle 4 výškové rastry, ale vidíme, že když načteme 4 výškové rastry vedle sebe, tak každý má svůj nějaký rozsah nadmořských výšek a je tam viditelný, že nejsou souvislí. Aby jsme spojili, tak na to využijeme funkci, která se jmenuje mosaic2newRaster. Do této funkce teda přidáme ty naše rastry. Ty naše rastry, nastavíme si output location. Výškopis, klidně to dáme sem do 4G a řekneme, že to bude hlinsko 4G spojený. Nebudeme tomu dávat žádný přívlastek. Bude to bylo normálně SRI grid. Souřadnicový systém, number of bands 1. Parameter is missing with extension, ale já nechci extension. Hlinsko 4G. Jo, ono to bylo moc dlouhý, proto zakřičel. Tak, mám ten raster spojený do jedné souvislé vrstvy. Což je výhoda, protože nyní, když použiju funkci stínování hillshade, tak se mi krásně provede spojitá, protože když bych to dělal po jednom, tak by tam mezi tím byly takové drobné proužky. Tím, že vždycky ta funkce vynechává jeden řádek a sloupec pixelů kolem dokola. Tak, teďka když použijeme hillshade 4G output raster output raster a 4G bude hlinsko stínovaný. Dáme teda spustit a mám tady ten vystínovaný raster. A tady se mi nějak úplně teda nelíbí to, co nám to s tím udělalo, tady ty schody, což je divný. Tam asi jsme něco špatně nastavili u toho modelu, protože jsou tady vidět takovýhle schody. Nicméně ten princip toho přepočtu pomocí toho modelu jsme si ukázali, přičemž tam někde zřejmě vznikl nějaký šum v nějakém parametru
ale tak to je asi detail. Můžeme se na to zkouknout aspoň jednotlivě teda. Zkusíme udělat hillshade z toho... Moment, ještě se koupneme třeba s jakým rozlišením jsme se nám to povedlo, ale já mám totiž pocit, jestli tam nebyl problém v té konverzi. Aha. General, metadata, source, tady raster information, celosize 5, pixel depth. 16 metrů, ale to jsou totiž celý čísla, tady nejsou desetiny ty čísla. Samozřejmě problém v tom, tak to zkusíme ještě jednou. Mosaic, tu New Raster. A tady se dá někde kouknout historie, že jo. Great features, tady někde v tom panelu bude... Vitis Portal Project. Tak kde to je? To bude někde v Tools, tak se koukneme do Analysis. A tady history. Tady mozaik to new raster. Je tady 8 bit unsigned. Tak a ty naše rastry jsou... Vstupní jsou 64 bitový, to se mu nelíbí. OK. Zkusím 32 bit flow, to schválně. Vinsko 4G, třeba takhle. Tak už tu máme 10 jiný místa, a když teď uděláme ten hillshade teda. Teďka už to očekávám. Bude v pořádku. Jo, teď už je ten nestínovaný, ten je v pořádku. Tam byl problém v typu toho výstupního rastru. 4G i 5G výškopis je samozřejmě možné načítat i z mapových serverů. Tohle jsou teda data, která jsme si připravili my. Nicméně, když si připojíme mapový server, pokud jsme tak ještě neučinili, tak musíme udělat přidání konexe, připojení. Připojíme si nový GIS-ový server, napíšeme zde ags.cz. Aha. Kromě argis ještě. Tak, připojení se nám přidalo. Já teďka teda můžu jít do přidat data. Tady už se mi nabídce server ukáže ags či uzk.cz a když půjdu do adresáře 3D, já tady mám jak 4G, tak 5G výškopis. Tak já když zkusím teda ten 5G, tak ten výškopis se mi za chviličku načte. Je to teda výškový raster, tak já vlastně vidím jenom vlastně tu šedivku, ale můžeme zkusit, doufám, že se to povede, abych tady neukazoval věci, co nejdou. Tak já si nastavím v... V analysis environments a řeknu, že chci processing extent current display extent, to znamená, že to se aktuálně vidím,
A zkusím z toho teďka spočítat schválně Hillshade. Jakož je to image service, co jsem připojil, tak bych měl být schopný to spočítat. Jo. Tak 95G a tady si řekneme, že to bude jako image service 5G stínovaný. A mělo by to proběhnout. Tam jakoby jediná nevýhoda je ta, že můžeme, tím, že si připojeme takhle tu vrstvu vzdáleně, tak můžeme pracovat s nějakou omezenou oblastí, respektive to, co se nám vyjde na obrazovku. Vidíte, že ten proces toho zpracování je celkem jakoby zdlouhavý. Kdybychom ty data měli na lokálu, tak je to vystínováno během okamžiku v tuhle chvíli. Vlastně se pracuje s to online vrstvou. Já se přiznám, že nevím, jestli se vytváří nějaká lokální cache, nebo jestli on ty data tahá přímo z té image služby. Můžeme se na to zkusit podívat. Jo. Podle mě to přímo tahá z té image služby, protože je tady nějaká síťová aktivita. Jo. Takže zase... Takže o to jakoby hůř. A na druhou stranu třeba 5G výškopis je implicitně nastavený. Respektive takhle. 5G výškopis je nepravidelná síť bodů. Když bychom se pak na ty body podívali, tak 4G výškopis jsou body po 5 metrech. 5G výškopis je nepravidelná síť, je ta sítě hustší, ale je doporučená z něj odvozovat raster o prostorovém rozlišení 1 metr. To, co jsme zkoušeli s tímhle, tak oni to rozlišení nám dávají nějakým způsobem omezené, jestli se koukneme tady do vlastnosti té vrstvy. Raster information. Ne, tak tady říkají, že 25 cm. Tak uvidíme, jaký bude výsledek. Zatím jakoby máme spočítáno 28% a stále poka. Tak počkáme ještě chvíli. Tak výpočet nám skončil. Můžeme se podívat na výsledek, který se nám teďka tady průběžně načítá. No a tím, že ten vstupní raster je 25 cm, proto to tak dlouho trvalo asi teda, tak vidíme, že je to dost jakoby zašuměný, ty data. Jo. Jsou ty data příliš podrobný. Ještě se tady můžeme podívat, jak vypadají ta data. Jak vypadají ta data 4G výškopisu. Tak ty jsou taky po 25 cm, což je na ty data špatně. Respektive není to úplně vhodná interpretace těch dat. Tak, ale nicméně jsou ta data volně dostupná a můžeme s nimi takto pracovat. No a když bychom teda chtěli zkusit zpracovat i 5G výškopis, tak já jsem si ho už tady připravil, opět
zkusím převést 7,5 lic, protože jsou ta data veliká. Vložíme hlavičku. Máme tady XYZ, vidíme, že teďka už po 5 metrech ty body jsou náhodné. Takže uděláme XY table to point, vybereme si tady ten náš texták. 0,4 si nastavíme teda XY field a S je TSK a necháme ten proces rozběhnout. Ono to bude trvat o něco déle, protože těch bodů je tam mnohem víc než u toho 5G výškopisu. Když se koukneme na velikost toho datového souboru, tak 4G výškopis 5 mega, 5G výškopis 18 mega texták. Čili velký texták je tam zhruba 4x tolik bodů víc. Takže necháme to chvíli klokat a uvidíme. Tak výpočet nám proběhnul. My se na ty data teďka můžeme podívat víc zblízka. Ne záleží zblízka. Vidíme, že ty body jsou nepravidelný. A když jsou nepravidelný, tak buď si dají převést na raster, ale zde ideálně můžeme převést na tin. Takže použijeme funkci create tin, píšu s to velkýma koukám. Tady se použije vlastně klasická metoda triangulace, takže vezmeme, nastavíme si teda ten výstupní tin, já to hodím sem do toho, až se nezdržujeme. Napíšu 5G tin. Vybereme souřadnicový systém, je TSK a input features jsou teda ty body 5G, výška Z a typ je mast point. Jo? Jako výškové body, dáme spustit. Ten výpočet celkem frčí na to, kolik je tam bodů. A pak to můžeme srovnat s tím stínovaným rastrem, který jsme vytvářeli minule. Tak, výpočet doběhl, teďka už by se nám ten tin snad měl začít vykreslovat. Neděje se tak. Prečo? Máme ho tady. Tak si ho přidáme. Jo, aha, on tady, pardon, tady je, akorát je skóre pod těmi rastry. Tak. Tady se nám vedle vytvořil ten. Vypneme si body, ať to nezdržuje. Při vykreslování. Jo, a ten je trojúhelníková síť, takže vlastně on mezi těmi body vytváří trojúhelníky. A teď už se dá použít třeba funkce tin2raster. Tady ten output raster, klidně řekneme, že tady to bude teda 5G raster, ať se nezdržujeme, floating point, sampling distance to observation, ale velikost buňky. A řekneme, že je metr, protože to je jakási doporučená hodnota. Máme ho tady, uděláme si z toho stínovaný. Je raster stínovaný. Necháme ty implicitní parametry, protože na, tak. A tady máme teda stínovaný terén z 5G výškopisu. A pokud bychom jakoby nechtěli si ta data vytvářet, aspoň ta stínovaná, tak já si myslím, že když se podíváme do katalogu a portál, tak bychom tady mohli, když dáme 4G, tak je tady DMR 4G a když si to načtem, tak se nám načte taky jakoby pro prohlížení pro celou republiku. Jo, to můžeme teda srovnat ten náš 5G raster ze 4G, co se týče podrobnosti.
Jo, takže vidíte, že je tam mnohem více detailů v tom 5G výškopisu. Samozřejmě, kdybychom se zadali 5G, tak se nám tady objeví i 5G. Tohle teda, to je zde načítáme data z ArcGIS Online. Taky by to asi měly být image služby, když se koukneme na ty vlastnosti tady. Tak tady je ta buňka dvoumetrová, ale zřejmě bychom měli být schopni zpracovávat ty samé analýzy jako s tím image servisem, kde je to rozlišení příliš vysoké, 25 cm. Tady na ty data jsou ty data strašně podsamplovaná a vidíte, že to pak dělá takové ty skoky, schody. Tak můžeme to zkusit ještě jednou. Máme tady teda ten 5G výškopis. Tak mi tady úspěšně spadl ArcGIS, takže já začnu zase znovu od začátku. Vložím si ten náš 5G stínovaný raster. Vložím si tady z katalogu z portálu z ArcGIS Online ten 5G výškopis. Ten 5G výškopis má v záložce data processing templates, takže já tady můžu nastavit, jestli chci stínovaný, co vidím teď, nebo jestli chci orientaci vůči světovým stranám, nebo mapu sklonů svahů, nebo jestli chci žádný, což je to můj klasický raster. Já kdybych si chtěl zkusit ten raster vyexportovat, tak dám pravý tlačítko, data, export raster. Ten raster, nebo ten server nám dává nějaká omezení, takže když bych to nechal tak, jak to je, 2 metry, 0 data value TIFF, 5G, ArcGIS Online a dal bych export. Tam ona řekne, pozor, máme omezení 5000x4000 pixelů. Takže my musíme nastavit clipping geometry. To znamená, když dám current display extent, tak v ten okamžik já jsem 1600x1100 pixelů. Když se koukneme, jak jsme, v jaké jsme oblasti. Což je super, takže já jsem takhle schopný si vyexportovat celý mapový list. Bohužel teda v těch 2 metrech. Uděláme z toho 32 bit float. A už by to teď mělo fungovat. Ještě jednou 5G a goal jako ArcGIS Online. Exportujeme to, ten raster tady máme. Můžeme z něj udělat teďka teda hillshade, stínovaný. No, necháme to tady tak, jak to je, ať se nezdržujeme. Teď je stínovaný 2. Tak a my se mně se udělá takováhle malá oblast, protože jsem si tady asi nezůstalo vyset nějaké nastavení. Analysis, environment, processing extent. Aha, tak řekneme, že stejný processing extent jako TIFF a spočítáme to ještě jednou. Tak už je to pro celou tu oblast. No, když teda srovnáme tady ten 5G výškopis stínovaný s tím naším, co
jsme se odvozovali z těch surových dát. Tak se mi to teďka tady nějak zajímavě shrnuje. Jo, tak je tam vidět, určitý úbytek detailu. Jo, tohle je ten 5G výškupis odvozený přímo z těch dat z ČUZK. Tohle je ten s dvoumetrovým rozlišením. Takže sice jsme přišli o nějakou podrobnost, ale ta data jsou tam pořád k dispozici v dostatečné množství, aby jsme s tím mohli provádět nějaké analýzy. Tak a to je z tohoto videa vše a já vám přeji šťastné a veselé zpracování.